Jsem na kopečku Ochos a ten kopeček jsem se rozhodla věnovat dalšímu vodákovi, respektive vodačce Zdence Almerový. Zdeni, Lužnici máte určitě sjetou několikrát a věřím tomu, že i ty lesy tady kolem Suchdola, Veselí nad Lužnicí máte proježděný na kole, prochozený pěšky. Ale já jsem se rozhodla, že prostě tyhle vodácké kopce budou pro vás, pro vodáky. A i když žádnou vodu tady vypadá to, že nemáme, tak máme voda z hora, voda z dola. Počasí je trošku vrtkavý a moji kamarádi, kteří teď jedou na lodích, tak možná i trošičku trpí. A já mezi tím se snažím tady dozbírat nějaké ty kopečky pro vás jako poděkování za to, že jste podpořili hospic svatého Štěpána v Litoměřicích. Takže moc ti děkuju a nejenom ty, ale vy všichni. Mějte krásný den.